15 sezon má za sebou hudební festival Dveře jízdárny do Kořán. Letošní zahajovací koncert byl pro posluchače skutečným zážitkem díky nevšednímu spojení Spirituál Quintetu, jedné z našich nejznámějších folkových skupin, a naší přední mezzosopranistky Dagmar Beckové. Neměli bychom ale zapomenout, že koncert měl i svoji předskokanku, mladou nadanou zpěvačku Aničku Gálisovou. Samozřejmě nás zajímalo, jak se žánrově tak rozdílné osobnosti hudebního světa dohodly na spolupráci. Celá ta spolupráce, jak se slyšela už na koncertě, tak celá ta spolupráce vlastně vznikla na základě toho, že mě pozvali jako exkluzivního hosta na koncerty do pražské Lucerny ke svému 55. výročí, tedy kapela slavila 55. výročí. Já jsem se toho zúčastnila jako čestný host. Vlastně to bylo nečekaně jednoduchý. Popud zešel z naší strany, pochopitelně, my jsme měli 55. výročí, chystali jsme velký koncert, ale zatoužili jsme po nějakém velkém zpěvákovi a padlo jméno paní Peckové, tak jsme to zkusili a ona byla velmi přívětivá, šla si nás poslechnout a hned po prvním koncertě se začalo zkoušet. Úvodní část koncertu patřila iniciátorovi tohoto spojení Spirituál Quintetu. Pak už se konečně natěšené publikum dočkalo i Dagmar Peckové a ve společném provedení se Spirituál Quintetem zazněly nejen známé tradicionály, ale také dokonalé provedení Habanery z Bizetovy opery Carmen. Padesáté páté narozeniny slavil Spirituál Quintet v roce 2015, takže tahle spolupráce trvá už 3 roky. Ale no, tak to říkám, ta práce byla moc zábavná, příjemná, šlo to rychle, já nevím, kolik jsme měli zkoušek, 5, 6 zkoušek a už se šlo na koncerty. Pak jsme řekli a zabrousíme taky trochu do opery a vezmeme to trošku vážně, nevážně. A já si myslím, že to číslo má právě tím, že je to tak vážně, nevážně obrovský úspěch. To potvrzujeme my, dlouhotrvající potlesk i nadšená posluchačka. Dneska jsem tu trošku náhodou a já jsem za to moc ráda, protože mě úplně tekly slzy, co vám budu povídat.